Takhle to vypadá, když dáš na tremanový rohlík. On je úplně na něm závislý. Slyšíš, jak se dusí? Jestli si tím brousí zoubky nebo něco. Tak ukáž, dej mi ten rohlíček, už tačí, už bylo dost, ne, co? Tak nebul, no. Ne, počkej, tak mi odej ještě na chvilku. Ne, tačí, už to je božužlaný. Netačí. No tak vem si ho, nezvi, nebul, ne. Vem si ho, no. On je na něm závislý, on ho musí mít. Rozcupuje celý, žužlá. Aby si se neudusil. Spokojený. Tak jo, tak to pošleme babičce. Co? Ty jsi postižený.